Kameruje to. Dokonce jeden může vytáhnout, že ten obal na volno přijde ještě obal. Toto jsou také závěry, ale víte, že dávají. Musím vidět, jaký by si mi stěhno písal. Ale už víno. Musíte dát ta nájem, byla dobrý věci, ale to nájdete výrobcově, obal. Musíte dělat robalová technika, obaly, ADR. Takže frajerky robím takto pomáhají, že ty krásné linky. Toto, to zhorša koža a chlupky k tomu. Pixko jedině. No tak tu ano, na tvoje rovné ruky do piče. Chlapské ruky. No, no, matila koža na lakci. Zroho matila koža. Víš jak, no. Ale tu by si... Šaša klauna? Strašidelná. Po tím žáhaně, no. Jako žáhaně, jo. Jako žáhaně, nevím, kde jsem to viděl. Nevím, kde. Ano. Je to normálně zvůd, chlapci, to je normálně, to je to jenom květin. Ty koko. Hra to, šin, jaký má on půlku kládu. Já si utrlak takto. On to šorbe, tuto jednému reperovi. Ano, mocný takáč. Tak to je. Odívám, že? Aha, to tam je. To tam je, tak jak se to približuje. Opa. Ještě raz, Léka, neviděli jsme to? No, ano. Počkej, počkej, už je hotový tento víru. Pokud se vyzve tento sypač. Kde sypač, ne? Ne, ty tlaky na rukách, to je na tento víru. To je jeden, plakes, sarkézy. Popičí hlava. Co vyjde?